Takže ještě jednou vás vítám u Mafie 2. Druhý pokus. Mamka mi do toho začala mluvit, bohužel. A nebudu to ani okecávat, jdeme na to znova. Tohle bude procházka růžovým sadem, kámo. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plný Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou, nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Jinak Vita dabuje Martin Trnavský, Henryho Jan Šťastný a Joea jste určitě poznali, že dabuje Vlastimil Zavřel. A jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vydych. Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochů. Tak, prosím vás, tato první mise bude ze Sicílie a Domovina se jmenuje. Takže každopádně vyšel i díl Domovina. Takže Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskýma liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. No, každopádně na tohleto téma vyšla Mafia Domovina. Nevím, když si ji budu nahrávat, jestli si ji mám koupit, někde jako o tom přemýšlím, že bych si ji někde koupil časem. Ale zatím nevím. No jiná možnost asi nebude, protože ono to má hodně silnou
Asi jo. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, per favore, no. Jdeme na to. Fajn, Skeleto! Allora, traditori! Camminava! Gente! Subito la spischia! Ehi, che sta succedendo? Siete il figlino sbagliato! Un po' lui! Jingo Haisu! Ustupuju! Přesunem se! Ke mně! Jo, levé se to už to vidím. Do prdele, pozor! Ale Řežu! A já stále to mazej sem! A já už jdu. Hamátue! Rychlej to nebude. Asi jsme našli kulomet! Bacha! Tak to tady jde. Máš granát, Skeleto! Teď by byla fakt kurva vhodná doba ho použít! Hoď do toho okna granát! O, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, škoda. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Vemte si, co unesete. Další šanci už asi mít nebudeme. Mít nahoře. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. No tak je teda dík, ty vole. Uccidete gli Jsem hned za tebou! ostaggi! Musíte na to chytře, ne? Si fottuto, minchiu! Usami sottotiru, azzirulu! Mám ho. Arrenditi, o gli faccio saltare il cervello! No, tak asi budeme muset tudy. Jdem na to! Kulev tady je! No, to kurva! Co jsi tam dělá? Hej, vystřílej, minkece! Po něm. Lancia bomba! Mori! Další pán na holení, výborně, to se další Na tomhle balkóně to nepůjde! Vole, vrátíme se dovnitř! A kurva! Mori, fetoso! Tak se mi to líbí. Hej, sedni za ten kulomet! Další, dole, do steba! Tak do ní! A kurva, mají dělo! Skeleto, masej dovnitř! Cosa state parlando? Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
Spartu. Siciliano. Ma che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Credi davvero, Don Calò? Cacetto, un congeco hanno samarità come cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete! No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovresti ascoltare i consigli di noiazzi del posto. Ci rendiamo? Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Proč? Takže jim to řekl. Jo, konec Spartu. A uvidíme se v příštím díle, kapitola 2. Domov, sladký domov. Takže se mějte, snějte, lajkujte, dávejte odběry, doufám, že se vám video líbilo. A zatím čau.